Bastante mamava. Mas não sai, tu mamas. Bastante. Co si já snažím? No, no, vypadl mal já. Tady nám udělá panešku, mám na panešku tě odebe. Co jdu, mám dělat nám. Tady to šel jako bandat, co dělám tě, když jdu do. No to bych dám, co dělám, co dělám. Já se
Ich dann zahlen. Da war du jetzt dann zahlen. Das ist Babylon. Wir fahren hier drin.
dat zal goed aan het doen. Het is allemaal goed, allemaal goed. Ik ben er nog pas nog gisteren.
Warte, ich muss leiser, Alter. Geht das weg? Warte mal. Ja, ja, die Dose voll, Jan. Die Dose voll, die Sache. Jan, mein Schuppe, die Dose, dann.
Thank you.
So, jetzt noch drüber rum, das ist raus, schön. So, dann müssen wir jetzt. Yeah.